Máme tady Štěpána. Zdravím. Který sleduje videa. Chytnul jsem zajíce. Jsi spadl? Kde? Přátelé, tak první letošní malofatranský lauf. A to už máme květen. Letos jsem se zpozdil, protože bylo více cyklistiky než běhání, ale teď jsem se domluvil, že si zajedu na Velký Kryváň s taťkou, který už tady netrpělivě čeká, protože mám možná 5-minutové zpožděníčko. No, to se stane, ne? Čau. Jsi naštvaný? Tak jdeš na to, jo? Na to. Tak jo. Pak mi řekneš čas, jak dlouho jsi byl na Kryváni. Stopni si to ze spod, od lanovky, jo? Od lanovky na Velký Kryváň, tak pojď. Plný, pojď. Přátelé, když už opalovák, jak já vždycky říkám, tak kvalitní, bio kvalitě, protože všechno ostatní je humusácká chemie, která se vám dostává do těla přes kůži samozřejmě. Veru, moc toho nemám. Ledvinku na běhání, ať mi tam pěkně drží mobil. 20 deček, nebírala, nebo na kovču a hodinky. Jo, klíčky od auta vlastně, abych nezapomněl. A teď, moje klasika. Zamkl jsem auto nebo ne? Za chvíli to vypukne, přátelé. Za chvíli to vypukne. Ne, žebře. Druhý raz. Až na Kryváň. Bez pauz. Sedm za 30. 34. Minut. Rekord. Kolik máš čas? 59? Ty vole, tak těsně. Hodina na minuta? To je neuvěřitelné. Kolik tě? Co? Kolik tě? 62. Jedna 17. Hela.
Tak sténa. Moje sténa jsou v teda. Víte, jak to myslím? Radler. Zasloužená odměna. Přátelé, tak video začalo unboxingem nových trailových bot od Salomonu. Já jsem říkal, že je otestuju, takže dneska byl docela dost dobrý testík. V laufu na Velký Kryváň a hřebenovkou na poludňový Grůň a dolů na chatu na Grůni, to jste viděli, ale total doraz. Možná ještě nějaké malinké rezervy by tam byly, kdyby to byl závod, ale jinak jsem si dal docela dost do těla. A já se přiznám, že jsem četl recenze ještě předtím, než vlastně jsem ty boty dostal, a recenze opravdu byly velice, velice pozitivní, až mě to překvapilo. Ono píše se, že ty S-Lab Genesis jsou volbou pro sportovce, kteří se věnují sbírání rekordů. No a to se mi dneska z největší pravděpodobnosti povedlo. Já jsem jako neviděl výsledky ještě, ale myslím si, že Velký Kryváň jsem nikdy pod těch 50 minut nezvládl, takže to sedí. A je to taková všestranná bota, smíšený terén, kamenitý terén, opravdu dobré odpružení, 8mm drop, odpružení maximální, na moji širokou nohu taky perfektně sedí. Teda jako já musím říct, že někdy mívám problémy, když si nasadím nové boty nebo zkouším nové boty hned první túru, že on třeba nějaké puchýře nebo že mě někde tlačí a podobně, než si sednu na tu nohu, ale tady tyto sedly jak papučky hned na začátku, takže super, za mě je úplně paráda, samozřejmě budu ještě testovat, ale tady v rámci toho prvního běhu s těmi botami určitě můžu s klidnou hlavou, čistým svědomím doporučit. Tam ho vidím. Neuvěřitelné. Máme tady Štěpána. Zdravím. Který sleduje videa. Kde jsi byl dneska? Dneska jenom na chatě, ale předtím jsem přebyl ten celý hřeben vlastně přes Poludňový Grůň, Chléb až vlastně na Snilovské sedlo, na Velký Kryváň a Malý Kryváň. Krásné, no super. A už si druhý den, jo? No, tak od středu jsme stačili. Od středy, bomba, bomba. Taďka mě jenom vozí, takže super. Takový taxík. Jo, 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 a ty si chodíš a běháš. Já si chodím, no. Paráda, paráda, super, dobrý výkon, tak pěkně. Tak jo, tak děkuju. Tak jo, měj se pěkně. Taky. Tak srazu auto, jo? A ty poběžíš? Parkoviště komplet ve fullu, tady to horní, není na to vyjíždět dřív, ještě předtím, než vyjíždí lanovka, respektive vycházet předtím, než vyjíždí lanovka, protože nahoře aspoň není tolik lidí. Tady to je hodně frekventované a navštěvované místo, ale pamatuju, že před těmi 10 lety, jo, to mi bylo 24, víc jak 10 lety, tady těch lidí bylo daleko méně, takže ta turistika se rozmohla. Je to samozřejmě dobře pro zdraví lidí, trošku horší pro mě, ale dneska parádní trail, myslím si, že velké PR-ko. Byly tam dvě pauzičky na Velkém Kryváni, kdy jsem čekal na taťku, a na chatě na Grůni, kde jsem zase na něho čekal, ale někdy si tak říkám, že je možná lepší to vybíhat a běžet bez těch pauz, protože ty pauzy mě vždycky totálně unaví a je strašně těžké se rozběhnout. Přece jenom je to krátká vzdálenost, takže bez nějakých pauz se to dá hodně intenzivně zvládnout. Docela v pohodě. Teď už jsem u auta a čeká mě schválně, jestli uhodnete, co mě čeká. Ano, je to tak. Já jsem si ho, už jsem si, že jsem si ho nevzal. Lauf protein a jablko. Nejlepší sváč a podoběhnutí. Už se umyt. Chytnul jsem zajíce. Jsi spadl? Aha. Kde? Tak co, jak je to bylo dneska, dobré? Kolik no, máš čas plus dobře. Minus? Nevím, už to přestalo měřit potom. Jo, dobře, to bylo krátké trochu. Zdravím znovu všechny ty, které jsem dneska potkal. A zmiňuji to proto, že mám opravdu velkou radost z toho,
že za mnou zajdete, že mě pozdravíte, že mi řeknete, že koukáte na videa, a to je taky jedna z věcí, která mě nějakým způsobem motivuje, která mi samozřejmě dělá i radost. A každopádně to nejdůležitější je, že jsem prostě rád, že ty videa mají nějaký svůj smysl a význam. Tak ještě jednou díky, mějte se, ahoj. Mně se ještě podařilo zprovoznit a spárovat hodinky s mobilem a se stravou. Přátelé, to je lauf. To jakože je lauf. Já samozřejmě beru v potaz to, že hodně lidí běhá třeba i bez hodinek, nemá třeba stravu. Nejeli to úplně na doraz, ti trailoví běžci a ti, kteří jsou nahoře v žebříčku, to mi je pochopitelně naprosto jasné. Ale takové to měřítko nějaké vám to plus minus může dát. Já jsem hlavně rád, že jsem vlastně vždycky se snažím překonat sám sebe z předchozích nějakých běhů, a to je prostě to nejdůležitější. Zjistit, že se někam vy sami posouváte. Ono takové to měřítko potom porovnávání se s druhými taky samozřejmě nemusí být špatné, ať víte plus minus, jak na tom jste, ale hlavní by mělo být překonat sami sebe. Ať už třeba v tom běhu, trailovém běhu, na cyklistice, a nebo třeba v posilovně. Taky vždycky se snažím zvednout více. Když jsem vyjížděl teď na půstevny, tak jsem taky chtěl samozřejmě zajet co nejlepší čas, což se taky povedlo, půl minutky, a prostě pořád se nějakým způsobem posouvat. To je to, co dneska zmiňoval i taťka, kdy vlastně my jsme šli na ten velký kryváň, měl trošičku náskok, pak jsem mu předbíhal a dost dlouho se mě držel, respektive myslel jsem si, že mu rychleji uteču, a řekl to, že má v sobě pořád takový ten drive závodit se mnou, i ve svých 62 letech má prostě ten drive a tu tendenci závodit a nevzdát to. A to si myslím, že je strašně důležité, a to si myslím, že nás všechny nejvíce posune. Nejen samozřejmě v tom sportu, ale v životě. Lauf. No, není důležité se pořád zlepšovat. Důležité je mít z toho radost, že pro vlastní potěšení, pro vlastní radost, radost z toho, že se zlepšuje, když to nejde, no, tak jsem v přírodě a dělám něco užitečného pro své zdraví.